Procvičí si čtení souvislého textu. V autobuse. Ládík s tatínkem jedou autobusem k tetičce. Ládík sedí u okna a dívá se ven. Krajina se mu míhá před očima. Jedou po dálnici. Podívej, tati. Koníčci. Volá vesele ládík. Ale tatínek se nedívá, spí. Autobus přijel do stanice. Tady je lidí. Ládík vidí, že už nikde není ani místečko k sezení. Rychle se zvedne. Paní, chcete si sednout? Já můžu stát? Ty jsi hodný chlapec. Chválí ho paní. V tom se probudil i tatínek. Také on se rychle postavil a pustil sednout starého pána. Potom se na ládíka mile podíval a pravil. Mám z tebe radost, synku. Celé video si nyní přehrej znovu, stlum si zvuk a přečti celý článek.